Let's go. Jo, to nepotřebuješ, vidíš. V letloop jsem ti tam nechal. Tam taky. A, něco ale ti tam běží. Už jsou tady, už jsou tady. Já nevidím, že máš už zbraň, kámo. No. Věř, že mám. On to zkusí usmlouvat, víš, až pro něm přijdou. Pš, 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 pš. Ty vaši všichni čtyři. Jo, jo. Bude zvedat, vole. Mm. Nemá co, tam je bačok už. On jednoho noknul ještě. Jo. Hm. Byl? Nezvedali ho. Nezvedali. Co ty? Buzeranti. Tak, tady mám ten trojku bagel, jak jsem chtěl, jo.